sklouzl čerstvý Prašan svou každoroční bílou nádheru. Proto mohl v Tatrách Děda Mráz použít svého tradičního dopravního prostředku saní. Ve vile Sibiř už na něho nedočkavě čekali děti zaměstnanců horských zotavoven. Připravili dědovi pěkné a dojemné přivítání. A potom dychtivě naslouchali jeho vyprávění. Nakonec přišlo to nejlepší. Rozdávání dárků. Děda Mráz maličké samozřejmě nesklamal a tak prožili tatranské děti svůj nejkrásnější zimní den. Mnohý z vás si vzdychne, takový mít. A opravdu, byt je to jako klícka. I když kuchyňka není veliká, je zařízena dobře a vkusně. K požadavkům moderního bydlení samozřejmě patří i elektrická lednička, teplá a studená voda a samozřejmě i ústřední topení. Od normálních bytů se tenhle liší jedinou zvláštností. Vyhlídka z oken je každý den jiná. Bydlí tu totiž kormidelník československé Labsko-Oderské dálkové plavby. Takové miniaturní, ale komfortní bytečky jsou na všech nových vlečných člunech baltířovských loděnic. V závodě Vladimíra Iliče Lenina v Plzni Doudlevcích pracuje už několik měsíců nový karusel. Tento obří stroj je dálkově řízen pomocí dvou závěsných panelů. Obrábí hlavně zařízení pro velké elektrárny. Ohromné kusy mohou mít až 12,5 metru v průměru. Skvělé dílo plzeňského konstruktéra Kubíčka je jedním z nejmodernějších strojů tohoto druhu na světě. Zaměstnanci francouzské státní rezervace měli nedávno rušný den. Uspořádali hon na muflony. Chytají je do sítí a rozesílají do lesů po celé Francii. Tak je pečováno o to, aby ve všech lesích Francie byl zvýšen stav těchto elegantních a vzácných zvířat. Se strašnickou tělocvičnou mají místní děti pořádné trápení. Chtěli by chodit do cvičení, ale nejde to. Nevejdou se dovnitř. Malá, stařičká budova dnešnímu velikému zájmu mládeže už zdaleka nestačí. Těsné šatničky jsou původcem mnoha zbytečných škorpení. Cvičenci odcházejí domů špinaví, protože sprchy už 4 roky nefungují. Ale vedchá tělocvična skrývá ještě další překvapení. Udeříte například míčem o stěnu a na hlavu vám spadne kus stropu. A přece se tady schází přes 150 nadšenců. Dobrá práce cvičitelů však za těchto špatných podmínek nemůže být zdaleka využita. Strašnice by potřebovaly novou tělocvičnu, aby žádné z dětí nemuselo stát za plotem. Náš fejeton. Dobrý večer, milí přátelé. Pěkně vás vítáme k poslechu pořadu Na pěknou notečku. Znělku, kterou jste právě slyšeli, jistě znáte z rozhlasu.
Představujeme vám kolektiv umělců Brněnského rozhlasového orchestru lidových nástrojů. Ti všichni, to je ta pěkná a slavná muzika. Brněnský rozhlasový orchestr lidových nástrojů je skvěle sehraný celek, s nímž vytváří umělecký vedoucí Jaroslav Jurášek pořady plné radosti a slunné pohody. Slyšíte právě Juráškovu úpravu mijavského tance Samka Dudíka. Za 5 let své činnosti naučili brněnští umělci 100 000 našich i zahraničních posluchačů lásce k naší lidové písni. Věříme, že v příštích letech ještě zpestří svůj repertoár a hlavně zvýší počet svých oblíbených pořadů.